Ahoj, já jsem Adam a už nějakých 18-19 let bojuju s těžkou obezitou. Za tu dlouhou dobu jsem si prošel fakt hodně různýma dietama a musel jsem zhubnout něco přes 100-150 kg, ale takových 180 jsem nabral zpátky. Jo, všechno to začalo někdy, nechci vás s tím jakoby nějak jako zatěžovat, ale byla to prostě jako taková horská dráha, nahoru dolů, kdy jsem prostě měl třeba 60 kg. Někdy ze začátku už jsem byl fakt jako malej a pak jsem vlastně přibral až na nějakých 100 kilo, kde jsem začal vlastně jezdit na kole, dostal jsem se třeba na nějakých 90 a z toho jsem se třeba dostal na 70. To mě vrátilo zpátky na 105, ne na 100, ale na 105 a pak jsem tak nějak jako přežíval a dostal jsem se až na nějakých 125 kilo, z kterých jsem se dostal na 110 a postupně zase na nějakých třeba 85, 87. A já nemám problém s tím zhubnout. Já si myslím, že za těch 18 let jsem se na to stal asi jako by expert, jo? Což je to smutný, když se mě podíváte. Teď momentálně mám nějakých 119 kilo, jo? Ale jakoby, bohužel jakoby vím o tom hodně a vím, jak zhubnout. Ale ten největší problém je ta exekuce, udělat to. Jo? Protože vždycky jsem tak nějak jako hubnul hrozně rychle, protože já nejsem schopný jakoby udržet motivace díla 3 měsíce, což je pro mě velký problém, protože prostě vždycky to vzdám po 3 měsících. Takže já jsem vždycky si myslel, že potřebuji něco rychlého, že prostě potřebuji za 2-3 měsíce zhubnout 30, 35 kilo, 40 kilo někdy. Ale vždycky jsem viděl jenom tu krátkou hru, kdy jsem to fakt jako třeba i zhubl, v podstatě několikrát. Ale nakonec se mi to vrátilo a ještě několikrát zpátky. Jo, já mám něco, čemu říkám ultimátní motivace. Já prostě, když jsem namotivovaný, tak můžete přede mnou postavit nahou Jessica Alba, která by byla pokrytá ve šlehačce a já bych se jí prostě ani nedotkl. Dobře, u Jessica Alby bych asi udělal výjimku. No to je ale jedno, ale pak na druhém tom spektru, na druhé straně, tak jsem schopný 6 měsíců jenom chodit do práce, dostat se z ní prostě, dostat se domů a ležet a nic nedělat, jenom koukat na televizu. A jediné, co mám energie, si naklikat na telefonu Volt za 500 nějakou pizzu nebo burger. A to jsem pak schopný. To pak vydržím 6 měsíců nebo i rok. A potom, proto se takhle vždycky dostanu zpátky. Jo? Nebo ještě dál. Protože vlastně ta nejvyšší váha, co jsem kdy měl předtím, bylo nějakých 123 kg. Na to jsem vlastně dělal i video, kde jsem si myslel, že zase zhubnu. To tady vlastně ještě na kanále pořád jsem nechal schválně. Ale teďka jsem měl dokonce nějakých 126, 127. Jo, takže jako dostal jsem se jako na další takový pík v mojí hubnoucí kariéře. Jo, takže to je jako docela masakr, no. A mě už to prostě štve, jak jsem říkal, je mi 32 roku, už jsem prostě, už nejsem mladší, už to jde prostě cítit, že když mě začalo být těch 30, tak normálně instantně o půlnoci jsem se zvedl a začalo mi vrzat koleno, jo, prostě normálně už jsem asi odepsaný do důchodu, takže prostě nejsem schopný asi jakoby zase dělat nějaký blbosti, jo, a já už prostě chci zhubnout jako pořádně. A z toho důvodu jsem si dal takovou jakoby výzvu. Jo? Dal jsem si to s kamarádem, s mým hodně dobrým kamarádem, s tím, že v podstatě nějaký rok, příští rok, kolem srpna, září, podle toho, jak budou letenky, tak chci letět do Vietnamu, což je pro mě takový jako dlouhodobý sen, protože já už jakoby dlouho pracuji v práci, kde které by mělo být takový ve formálním oblečení, a obecně mám rád obleky, i když prostě mám špatnou termoregulaci a stačí, abych jenom se podíval tadyhle do kamery, už jsem spocený, jo, to je taky důvod, proč si zhubnout, jo, protože vím, že když jsem byl hubený, tak to pocení nebylo takový brutální jako teďka, jo, a teďka jsem trošku ztratil niť, no, ale já si myslím, že to potom střihnu, spíš asi ne. A v podstatě jo, ten Vietnam,
Jo. A v podstatě jakoby chceme letět do toho Vietnamu, kde je takové město, krejčířské město, nebo takové industriální město, kde je jakoby hodně jakoby různých takhle soukromníků, kteří dělají různé jakoby ruční práce a hodně z nich jsou krejčí. Jo. A tam v podstatě se dají ušít obleky na míru, což jsou v podstatě obleky, které jsou přesně na vaše tělo. Ale můj problém je to, že moje tělo jednou váží 120 kg, pak váží 110 kg, pak váží 125 kg, pak občas váží 90, někdy se poštěstí a 75. A já prostě nemůžu mít na sebe oblek, který se ušije přímo pro mě. Já mám doslova takhle na půdě, mám momentálně 3 různé šatníky. Jo, mám tam šatníky pro tlustýho, trošku tlustýho a dejme tomu hubenýmu Adama. Jo, takže jako... Já mám obecně celý dospělý život problém s oblečením. No vlastně i dětský, protože jako dítě zrostlo, ale to je jedno. Ale většina lidí v dospělosti zůstává na stejném místě s tím tělem, nebo se to pomalinku zhoršuje nebo zlepšuje. Jo, ale já jsem tu. Jo, takže abych ten oblek jakoby, aby to mělo cenu, protože tam ty obleky jsou i docela jakoby levný, že kde tady si prostě uděláš jeden oblek třeba za 30 tisíc v České republice, tak tam si takových obleků za tu stejnou částku necháš ušít třeba 5-6. Jo, což já bych chtěl mít prostě, chtěl bych mít několik různých barev, třeba nějakou barvu jít dvakrát a to ráno si třeba do práce. Jo, takže jako na to, abych se tam dostal, tak já nechci si šít oblek na 120-kilovýho Adama, jo, abych ještě pak někdy možná zhubl. Takže prostě jsem si řekl, že chci zhubnout. Moje ideální váha, už jsem to nějak vzdal, předtím byla třeba 80, teďka jsem to vzdal 90, protože jsem možná teoreticky z předchozího zaměstnání nabral nějaký svaly, jakož to bylo fyzicky náročné zaměstnání. A tam bych se nějak tak jako chtěl dostat. Což to by nebyl problém s tím vším, co jakoby umím za 3 měsíce tam být třeba, ale já už to nechci dělat takhle rychle. Jo, protože vím, že se to vždycky vrátí. A vím, že budu mít prostě špatnou kůži, i když ta kůže asi na tom břichu, ta už asi zničená, jo, takže to už asi nic nebude, takže to je jako další věc, která by možná mohla být zajímavá i pro vás, kterou budu i sdílet, je, že pokud to takhle zhubnu, tak půjdu i nějakou operaci v rámci jakoby redukce kůže, jo, což je sice nákladný, ale stojí to snad za to, ale to je jedno, takže jakoby chci zhubnout, takže jsem si dal takovou sásku, já jsem hrozně ukecanej, tyjo. Já se nedostanu k tomu pointu, doufám, že se tomu, já pak udělám short, že to bude všechno vysvětlený v nějaký minutě nebo dvou, jo, ale tohle bude jenom pro ty, které by to třeba jako zajímalo, nějak třeba do detailu, nějakých těch pár lidí, co mi na tom kanále takhle zbylo. Takže jsem si dal takovou sásku, že v podstatě já budu v březnu někdy příštího roku kupovat ty letenky, kdy by to mělo být plus minus jakoby výhodnější, ty ceny. A koupím si takovou tu flexi letenku, která jde jakoby upravovat a pokud nebudu mít, udělám si takhle dva úkoly, main quest, side quest. Main quest, ten bude jakoby popsaný z nějakých jakoby cviků, ten tady vidíte vlastně vlevo, které bych chtěl dosáhnout, vidíte tam jaký, jakoby, v jakým je to stavu teďka, pustím i videa, co jsem jakoby zkoušel. U některých věcí, jako třeba běhání nebo tak, tak to nechci ani zkoušet. Vím, že rok zpátky jsem uběhl půlmaraton. Byl jsem úplně poslední na tom půlmaratonu, bylo to asi za 3 hodiny 48 minut, což je v podstatě chůze. Takže dejme tomu, že nějaký baseline teďka momentálně na běhání je asi ta hodina a 40 minut, hodina a půl. Jo? A to chci zkoušet, až mě bude třeba 105 kg. Jo? A jinak většinu z těch věcí jsem už v životě jako zvládl, kromě v podstatě těch 100 kg na benchu, které jsem maximálně dal v životě 96 kg, teďka jsem na nějakých 80, protože se k tomu vracím. Jo, takže jakoby za mě je to reálný a je to něco, co by mě mělo dostat k tomu tělu, které chci, jo, teoreticky. Jo, zase jako nejsem osobní trenér nebo tak, ale spíš ne k tělu, ale spíš k funkci toho těla, co to tělo zvládne, abych byl spokojený. Jo. Takže to je ten main quest a ten, když splním, tak prostě do toho Vietnamu poletím a nechám si ušít ty obleky. Teoreticky si myslím, že tohleto nesplním za rok, takže možná se tohleto prodlouží ještě na další rok, ale to budu řešit až potom. Nechci na to jakoby tlačit a se nezraním a tak dále, ale tohleto je ten main quest. Side quest, ten je v podstatě 100 kg do toho srpna. Jo, pokud nenavážím v srpnu míň jak 100 kg, tak... Tady se dostává zpátky
ta flexiletenka, nebo jak se tomu říká, tak pokud toho nedosáhnu, tak poletím do toho Vietnamu, ale nastavím si tu letenku tak, aby jsem se vrátil v co nejkratší dobu, což klidně může být i den. Takže v podstatě 20 hodin budu sedět v malým sedátku, tlustý člověk, dostanu se do Vietnamu, dám si tam možná nějaký jedno jídlo a budu na hotelu a druhý den se třeba vrátím. To je trest. Jo, to je trest prostě, který já se tam nechci dostat. Já si myslím, že to je jednoduchý, ale ono to není jednoduchý. Ono, já kdybych chtěl, tak to mám za 2 měsíce, za 2,5 zhubnuté. Ale bude to zpátky, takže musí to být v tom červenci a musí to být pomalu. Jo, chci se dostat na nějaký 0,5 až 0,7 kila za týden dolů, s tím, že půjdu tam asi aj trošku svaly, půjdu tam samozřejmě voda a ideálně tuk. Jo, takže půjdeme pomalu, kdy já jsem normálně byl zvyklý zhubnout 0,4 až 0,7. Jo, mě se tady celou dobu, jak mám ty hodinky spojeny s tím, tak se mi tady jakoby hýbe to, tak to je dobrý, a to je jedno. Nějaký, že jsem zvyklý nějakých 0,4 až 0,7 denně, tak teďka to chci udělat za týden. Jo, takže 7x pomalejš, což je to nejtěžší, protože to v podstatě musím vydržet rok, takže musím si nastavit nějaký režim. Jo. Takže tak, tohle to je to hlavní a teďka se vlastně dostaneme k tomu, jak se k tomu dostaneme. Takže základ bude pohyb, jo, protože já jsem vlastně minulý rok někdy v březnu mě povýšili v práci a předtím jsem byl schopný ujít třeba 20, 25 tisíc kroků za den, jelikož jsem bydlel v Brně a práci jsem měl třeba půl hodiny pěšky, takže jsem většinou chodil pěšky, jo, takže to jsem zjistil, že jakmile mě povýšili a začal jsem jezdit takoby na své pracoviště autem, přímo až k místu, tak... tak najednou z 20 000 kroků je třeba 5 000 kroků, ještě v dobrým stavu, jo, spíš 3 000 kroků. A to je věc, kdy já jsem zhubil, kdy já jsem stloustl za ten minulý rok. Jo, to jsem mám takhle vypozorovaný. Kdy já jsem si pamatuju, že jsem měl kolem 105 kilo, jako bylo to za mě tlustá forma, ale nebylo to taková hruza jako teďka. A jakmile jsem prostě snížil ten počet kroků, i když jsem paradoxně měl zvýšenou fyzickou aktivitu, protože jsem v tu dobu rekonstruoval domeček, co jsem si vlastně takový menší koupil s dědou. Nebyl jsem to já celý, ale tahal jsem toho hodně, jo, protože já jsem musel ty věci tahat. Děda byl takový ten, co říkal, co mám dělat a ty technické práce, ty delikátní práce. A pak samozřejmě i na něco jsem měl, na hodně věci jsem měl i firmu, jo, ale i tak jsem prostě stloustl, protože asi stres, adaptoval jsem se do nové pozice v práci a tak dále, málo kroků, tak najednou ze 105 kg bylo 126, 127 možná. To já jsem měl strach se... já jsem měl strach se podívat na váhu, jo, vůbec se zvážit. Takže to je první věc, co už jsem změnil. Já už jsem vlastně si tuhletu sázku dal s tím kamošem přesně 3 měsíce zpátky. Takže jakoby proto už mám teďka 118 kilo a nemám těch 126, 127, typu no, asi 126, jo. Tak jsou ty kroky, jo. Když jsem si nastavil, že musím udělat aspoň 14 000 kroků za den, což si jakoby docela i plním, občas dávám nějakou přestávku, občas to zvýším na 20, jo. Takže v průměru nějakých 90 až 120 000 kroků za den versus těch 30, 40, co jsem měl předtím. Takže to mě hodně pomohlo a druhá věc je, že posilovna. Zatím mě to docela baví, protože vlastně každou neděli chodím s tím kamošem, on bydlí jako v jináčím městě daleko, ale v neděli vlastně si najdu čas, jakož jezdím v neděli jako správnej mamánek. tak jezdím v neděli na oběd, jo, domů. A tam bydlí i on, takže tam chodíme vždycky fitko, to je vždycky nejlepší, jakož jsme dva hecujeme se a většinou to jako nejvíc hitne, ten gym, fitko. A jedu klasický split, jo, push, pull a nohy, jo, takže v podstatě aspoň 3x, někdy 4x do týdne to fitko, jo, takže jakoby aktivit mám docela dost, s tím, že hodně to sleduji těma hodinkama, ono je tam funkce jakoby bioimpedance, což je jako hodně 5 korunové inbody. S tím, že není to přesný, nevěřím, že to je přesný, když Samsung říká, že to přesný je,
Protože InBody mi říká zase inačí věci, ale to je zase, co probereme i v našich videách. Ale je to aspoň takovej prostě plus minus, co se děje, jo, co se děje. To právě bude ta věc, která mě bude držet v tom hubnutí, protože já potřebuji si to vždycky zapodmínkovat tu motivaci. Jak je ta podmínka toho Vietnamu, tak je podmínka toho, že třeba s kamošem máme skupinu na WhatsAppu, kde si každý den píšeme prostě výsledky, co jsme ten den udělali v rámci jakoby cvičení, jo. A teďka jsou ty videa, jo, kde se jako zavazuju teďka, i když jsem pamatuju, že v jednom videu už jsem se k něčemu zavázal a pak jsem to nedržel. Což je blbý, ale teďka se prostě zkusíme to znova, třeba to vyjde. Zavazuju se k tomu, že budu prostě každou sobotu dělat report z těch hodinek, budu se vážit, budou tam různý data, jakoby tuk a tak dále, svaly, což nebude přesný, ale bude to aspoň něco, co budu moc uchopit. Jo? A to budu normálně natáčet a v pondělí to vyjde, plus minus, jo? Ať mám na to čas to zestříhat. Takže to bude taková první věc s tím, že uvidíme, co budeme dělat dál. Já samozřejmě pracuju a teďka k tomu ještě je ta chůze, což 14 000 kroků, když v práci ujdeš 2 000 a potřebuješ dodat těch 12 000, tak z mojí váhou a z mojí rychlosti a ještě podle terénu zabere víc jak 2 hodiny, plus k tomu ještě to fitko. Jo, takže času zase jakoby tolik nemám, mám i vlastní život, kamarády a tak dále. Jo, takže nějak udržitelně, jo, a to zvládnu. Takže posilování a kardio, což já beru jako kroky, jo. Pamatuju si, když jsem tady tohleto prezentoval tomu kamošovi, který je o hodně fit, víc fit jak já, zkušenější jak já, teoreticky zkušenější v rámci posilování. Dobře, aspoň vypadá líp jak já, samozřejmě, protože je skoro bez tuku a má svaly. Tak se mi vysmál, ale pak snad jakoby i nějak pochopil, že já fakt jako mám 120 kg, on má třeba 80. A aby si on představil, že si na sebe dá 40-kilovej baťoch, rozloží se ho po celém těle a udělá s tím 14 000 kroků, tak je to těžký. Jo, takže jenom ten fakt, že já se zvednu z tohoto gauče, tak pro mě je dřep. Aha, je to jak když normální fit 70-kilovej člověk dřepuje s 50 kilama. Jo, takže je to fyzická aktivita pro mě a já se reálně spočím a to srdce, ten tep jde nahoru. Takže je to pro mě kardio. Já to beru jako kardio, budu to postupně upravovat. A uvidíme, nechci dělat zásadní úpravy, chci dělat mikroúpravy, protože já věřím v to, že prostě ten proces funguje, i když třeba nikdy fungovat nebude, protože uvidíte i to špatný, uvidíte i když prostě to nějak pokazím, i když přiberu, jo, budu to sdílet všechno. Takže jakoby, jestli máte rádi bolest, tak určitě to sledujte, protože tady bude hodně bolesti, ale bude tady snad i radost, protože ten cíl je jasný, jo. Dostat se z té spirály toho hubnutí a tloustnutí, už mě to fakt nebaví. A ty debilní diety. Takže, tohle je ta fyzická stránka a teď se dostaneme k té další stránce. Poslední stránka je samozřejmě strava. To je to nejhorší. Jo, protože za ty roky různého dietování, tak já si myslím, že asi reálně mám nějakou poruchu příjmu jídla. Jo? Je to boj. Je to hrozný boj. Já už upřímně nechci jít do žádné speciální diety. Jo? Nechci žádnou keto, low carb, žádný sacharidový vlny, nechci žádnou melonovou dietu. To jsem vlastně ještě neskušel, o tom jsem slyšel. Jo? Takže nechci žádný hlouposti. Chci se držet něčeho, čemu já říkám, nebo co se jmenuje 80-20. Hodně to možná znáte lidi, jakože 80 zdravýho procent a 20% nezdravýho jídla. Já mám plný zuby, že se něčemu říká, že něco zdraví a něco zdraví není. Jo, jednou je vajíčko zdraví, pak zase vajíčko potřebuješ jenom s bílkem, pak zase šloutek je zdravý, pak není prostě. Bílý pečivo zdraví, celozřejmě nezdraví, blablabla, tam a zpátky, mě tady tohle to nebaví. Takže já nerad označuju něco jako zdravýho nebo nezdravýho, protože já jsem takový názoru, že i když sníš 20 kg jabka, tak to taky bude pro tebe špatný. Takže spíš to množství je za mě důležitý. Jo, takže 80-20 pro mě znamená to, že 80% jídla zpracuju já, uvařím já, smíchám já a 20% za mě udělá někdo jiný za mě.
Jo, restaurace, nebo třeba rodina, nebo známí, nebo tak dále. Jo, takže abych prostě aspoň v těch 80% věděl, co do sebe dávám. Takže tohle to já jedu už nějakých ty 3 měsíce. To je vlastně další věc, co budeme i měřit v těch sobotních reportech. Budu tomu říkat něco ve stylu food score nebo něco takového, kdy já bych měl být nějaký 27-28 jídel za týden a aspoň 23-24 by mělo být prostě ode mě. Jo, ode mě zpracovaný. A zbytek samozřejmě třeba ty nedělní obědy a tak dále, tak nebo když prostě něco poruším, když chytnu nějakou žravku, protože jako chytám to, jo, prostě někdy dostanu mega chuť a nezastavím se a prostě jdu do toho, tak tady v tomto, takže s tím, že mám vypočítaný, že můj bazál, jakoby pokud bych jenom ležel na místě, by měl být kolem 2000 kalorií, s tím, že normálně asi život 2500, plus těch 13 000 kroků by mělo být nějakých 700 až 1100 kalorií, posilka většinou jsou 200 až 300, jo, takže měl bych být v průměru kolem 3000 až 3200 kalorií by měl být můj výdej. A můj příjem momentálně za 3 měsíce je vždycky většinou kolem těch 2500 až 2800, takže jsem nějakých 500, 600, 700, 800 kalorií v deficitu každý den. A funguje to zatím, protože jak jsem říkal, měl jsem 126 kg plus minus, teďka mám 118. Jo, takže zatím to funguje. Budu to jemně upravovat podle toho, jak se budu cítit, jak to bude pokračovat, ale nechci dát velký změn, jak jsem říkal, jo, protože věřím, že to bude fungovat a tohle je za mě takový dobrý, prostě jakoby nastavit si nějaký to, co máš, jakoby výdej, což u mě by to při normálním životě mělo být 2500, přidat tomu třeba 100-200 kalorií, ale k tomu ještě výdej velký, což je to chození a ta posilka. Takže ve výsledku, jakoby, i když jsem v surplusu, tak jsem vlastně v deficitu. Jestli mě chápete. Surplus je jakože nadmíra. Jo. Takže tak. To je k tomu jídlu. Já bych se teďka chtěl přiblížit k té kameře, ale ono to musí takhle obejít, tak počkejte. Takže teďka už si určitě uvědomujete, jak mám úplně úžasný edit a hrozně špatný osvětlení. To se možná časem zlepší, ale spíš jakoby ne, protože se budu snažit, aby to bylo efektivní ty videa, ať mám časy na ostatní aktivity. Tohle to je nějaký ten závěr, tu sázku tam mám, je to za mě dostatečná motivace, ale a pro jistotu jsem se rozhodl vlastně pro tyhle ty videa, jo, protože ještě tam pár tisíc subscriberů je a typu, že třeba pár desetek lidí se ještě najde, které by zajímal nějaký starý zkrachovalý streamer a pomůže to, jo, takže uvidíte to špatný, uvidíte to dobrý a já doufám, že budem za rok slavit, tyjo, že budem ve Vietnamu slavit, a nebo ten druhý rok, kdyby to byl ten druhý rok, já to vymyslím nějak jinak, budem slavit jinde, tak je to super, i kdybych prostě jenom zhubil těch 18 kg a byl na těch 100 kg a byl tam za ten rok a dostal jsem se tam pomalu prostě a sice bych byl furt tlustej, tak já budu šťastný, protože to je něco, co jsem ještě nedokázal za těch 18 let života, v podstatě dospělýho, jo, do 17. Jo, takže i to pro mě bude výhra, jo, takže jdeme na to prostě hrozně pomalu, nebo jdu na to minimálně o hodně pomalejš než normálně a chci se to i užít. Takže ještě jenom takový menší info, pokud se sem ten jeden nebo dva lidi dostali, nechal jsem, já jsem vlastně předtím byl takový jako streamer, jo, který spíš jako hodně, já nevím, jo, prostě nechci se stydět za něco, co jsem dělal, i když se za to v podstatě asi stydím, protože se cítím jak blbec, když se dívám na ty starý sestřihy a tak dále, co jsem jakoby dělal, jo, teďka už jsem snad dospělý, spíš asi ne, ale to je jedno. Ale nechal jsem tam prostě pár videí, většinu jsem dal soukromým, není to z toho důvodu, že bych se za ně styděl, což se vlastně za ně stydím, ale to je jedno. Ale je to z toho důvodu, že se mi to nechce pročesávat, protože to je ještě starý formát. Ještě je to starý formát před PewDiePiem a Mostem, kdo ví, tak ví. Jo? Takže nevím, co tam všechno je, nechci dostat nějaký strike, nebo my jsme vzali účet, takže jsem tam nechal jenom pár videí, které jsem jakoby snad jsou v pohodě, jenom tak jako na vzpomínku, co pro mě mají nějaký nostalgický smysl. Takový ty největší highlighty, takže to tam ještě jakoby je, abych si vzpomněl na tom, jaký jsem byl člověk před 7-10 rokama, takže to tam jakoby zůstalo a jinak je to dobrý, no. Progres funguje, doufám, že to bude fungovat dál, tak se na vás těším.
A držte mi palce, tyjo.